Čauky, vítám vás u 6denního vlogu. Tady jsem šla ještě vyjezdit Markuse a když byste chtěli vědět, kdo je Markus, tak to je koník, kterého chtěla majitelka, abych jezdila. A potom jsem si šla nachystat žolíka. Tady jsem ho vyčistila. Tady už je žolík v celé své kráse, má zapletené copánky. Původně jsem mu chtěla zaplést i ocas, ale na to jsem se pak vykašlala, protože by mu to určitě celý týden nevydrželo. Takže tady máme věci. Na žolíka si beru tady tu světlé modrou podsedlovku. Nevím, jaká je to značka. A pak tady tu DHB čapku. Takže tady tam pro posuch, chrániče ještě umyju. Podsedlovka a čevrka. Tady jsem potom čekala na to, než pojedeme pro nový kavalety na soustředění. A tady už konečně jedeme. Potom, co jsme dojeli domů, tak jsem šla odvést žolíka do výběhu. A potom jsem šla s holkama ještě odvést do výběhu ostatní koně. Tady už si Julča klasicky tancuje svoje tanečky. A pak už byl večer a dali jsme si čínskou polívku na večeři. Druhý den jsme šli jezdit kavaletky na rozcvičení na celý týden. A tady máte už pár záběrů s žolíkem. Pak jsem šla okouknout holky, jak jim to jde. A pak jsme měli obídek. Tady máte menší runtur našeho stanu. A zapomněla jsem vám natočit naší večeři. A potom už byl druhý den a měli jsme trénink. A to jsem měla jenom na žolíkovi. Tady jsme šli na koupaliště. Honzo, kolik je hodin? Já to chcete dělat. Honzo, stávej. A tady už je večer a druhý den jsme skákali skok mohutnosti a ta jsem skákala na pusince. A když by někdo nevěděl, co je to skok mohutnosti, tak je to skok do výšky. Potom jsem odvedla žolíka do výběhu a hned potom se vyválil. A další den jsme jeli na výšku.
poslední den jsme dělali závody ve zručnosti a skončili jsme na 2. místě. Tady máte pár foteček a dělala jsem to se žolíkem. Potom jsem odvedla Nikose s Verčou do boxu. A to je všechno. Doufám, že se vám video ze soustředění s žolíkem a s pusou líbilo. Budu ráda za like a odběr. A to je všechno. Tak ahoj!